Stephanie John Angelina Germanotta. Tak zní celé jméno newyorské zpěvačky Lady Gaga, která po rodičích zdědila italský vzhled i temperament. Výrazně zasáhla do novodobé pop music, a to nejen svojí hudbou, ale především formou sebeprezentace. V 19 si prožila peklo, o kterém promluvila až po 10 letech, a nebýt jejího slavného dobrého přítele, byla by z ní drogová a alkoholová závislačka. Tvrdá dřina, píle, odhodlání a samozřejmě talent. To je to, co v roce 2008 pomohlo Lady Gaga k celosvětové slávě. Už ve 4 letech se naučila hrát na klavír, ve 13 složila svoji první baladu a o 14 vystupovala po barech. Umělecké jméno Lady Gaga si Stephanie vymyslela na začátku své kariéry, když jí bylo 20. Inspirovala se svojí oblíbenou kapelou Queen a písničkou Radio Gaga. Než se ale stala slavnou, živila se chvíli i jako barová go-go tanečnice. Pracovala také pro nahrávací společnost, kde psala texty například pro Britney Spears nebo Jennifer Lopez. Jejího kvalitního hlasu si v té době všiml zpěvák Akon a vzal si ji do své společnosti. Svoji solovou dráhu nastartovala album The Fame a Grammy oceněným hitem Just Dance. Lady Gaga se v hudebním světě proslavila i díky své výrazné a většinou i šokující image. Z původní brunetky se stala blondýna, aby si nikdo nepletl s Amy Winehouse, a vynikla tak její jedinečnost. Po matce zdědila lásku k módě a co se týká jejich modelů, sebevědomí ani nápaditost jí rozhodně nechybí. Předvedla už vše možné kráce. Zatím tou nejšílenější a nejprodiskutovávanější bylo oblečení ze syrového masa, které měla na sobě v roce 2010 při přebírání cen MTV. Se svými 155 cm je Lady Gaga jen o 3 cm vyšší než Kylie Minogue, takže svoji výšku dohání vysokými podpatky, které samozřejmě také nepostrádají nápaditost. Nejen kostýmy, ale i účesy a rekvizity na jeviště připravuje se svým produkčním týmem, jehož součástí je i její mladší sestra, módní návrhářka Natalie. K neotřelé image Lady Gaga patří i tetování. To má ale na přání otce převážně jen na levé části těla. Požádal jí totiž, aby alespoň na jedné straně byla trochu normální. I když se může zdát, že slavní mají bezproblémový život, rozhodně to neplatí u Lady Gaga. Velmi těžké chvíle si prožila v 19 letech, kdy byla znásilněná o 20 let starším producentem. O tomto hrůzném zážitku vydržela mlčet 10 let. Traumata si ale prožívala už ve škole, kde jí spolužáci šikanovali kvůli jejímu nosu a zubům. Není divu, že se tahle popová star snažila na špatné vzpomínky zapomenout pomocí alkoholu a drog. Ze závislostí pomohl Elton John, který má s těmito návykovými látkami svoje bohaté zkušenosti, takže věděl, jak jí domluvit, což jak později přiznala, jí zachránilo život. Na to, že je Lady Gaga na hudební scéně poměrně krátkou dobu, stihla pozbírat už spoustu ocenění. Druhé album Born This Way se stalo nejprodávanějším albem roku 2011. Napsala k němu všechny texty a sama nahrála i většinu syntetických zvuků. Ve stejném roce ji časopis Forbes označil za nejmocnější ženu planety. Do roku 2016 pozbírala 6 cen Grammy a prodala přes 100 milionů hudebních nosičů. Pochlubit se může i 13 zářezy v Guinnessově knize rekordů za rok 2015. Odnesla si už i 13 hudebních ocenění MTV a také Zlatý Globus. Podle odhadu si Lady Gaga zpěvem vydělala jmění pohybující se kolem 300 milionů dolarů, což je necelých 8 miliard korun, ale mohla mít ještě víc. Spojila se totiž s kosmetickou firmou, což jí z prodeje vyneslo 202 milionů dolarů. Veškerý výdělek ale věnovala na boj proti AIDS a HIV. Vzdala se více jak 500 000 dolarů, které měla dostat za jednu z jejich show, a věnovala je v roce 2011 na pomoc Haiti. Lady Gaga patří mezi talentované umělce, kteří nikdy nepřestávají překvapovat. A to i ve chvíli, kdy vlastně ničím šokovat zrovna nechtějí, jako se to stalo například při předávání Oscarů. Ohromila diváky ne svým vzhledem a extravagantním modelem, jak to mívá ve zvyku, ale pouze zpěvem. Lady Gaga se celou svou kariéru drží svého mota. Pokud nemáš stín, nestojíš v záři reflektorů. A to jasně svědčí o tom, že s šokováním nejen hudebního světa rozhodně nemá v plánu přestat.